Ahoj všichni, tady Kovit. Dneska se budeme bavit o jedné děsivé věci, kterou plánují zavést v Číně. Parkourové figurky. Ne, je to ještě horší. Určitě znáte seriál Black Mirror. Série samostatných epizod o blízké budoucnosti a o tom, co s námi udělají technologie. Většina lidí po dokoukání epizody vypadá takhle. To bylo děsivý. Zatímco čínská vláda vypadá spíš takhle. Ježiši Kriste, to je geniální. To je úžasný. Pojďme to zařídit v reálu. Chlapi, mám takový nápad. Protože jednu z epizod právě teď převádí do reality. Epizoda Nosedive. Budoucnost, ve které má každý z nás rating a všichni se mezi sebou hodnotí. Soused hodnotí vás, vy jeho, obsluha hodnotí vás, vy, Mirka Spáčilová hodnotí vás a vy se z toho psychicky zroutíte a tak dále a tak dále. To je docela pozitivní. Řekněme, že jste vzorný občan a máte hodnocení 4,9. Lidi vás mají rádi. Můžete si koupit lepší byt, můžete cestovat a pokud hodnotíte někoho dalšího, váš hlas má větší váhu. Jste důležitější. Naopak, pokud máte špatné hodnocení... Gotta be a 4.2 or overqualify. Oh, I'm a 4.2. I'm afraid you're actually a 4.18. Můžete skončit až ve vězení. Naštěstí je tohle všechno jenom fikce, že jo? Že jo? No, bohužel v Číně ne. Tam vládne pevnou rukou komunistická vláda v čele s prezidentem Xim. A aby měli ještě větší přehled nad společností, několik let tam už testují sociální kreditový systém. Na ostro ho spustí v roce 2020 a je to vážně bizár. Jak funguje? Číňané se nebudou hodnotit mezi sebou, ale bude je hodnotit stát. Něco jako kdyby vám v České republice dával hodnocení premiér. Zloděj zlodějský, nebudeš mě urážet. Zloděj zlodějský, to je 20 bodů dolů. Všechno. Výchozí kredit je 1000 bodů přidělených k vaší občance. Pokud recyklujete, darujete krev, platíte včas, nebo například chválíte prezidenta a vládu, vaše hodnocení roste. Pokud ale přecházíte na červenou, kouříte, kde nemáte, napíšete lživou recenzi, dovolíte si kritizovat vládu nebo prezidenta, či se stýkáte s lidmi, kteří mají nízký hodnocení, nebo, a teď se podržte, kupujete moc videoher, vaše hodnocení klesá. Záporné body za přílišné hraní videoher tak v Číně už nezískáte jenom od přítelkyně, ale taky od vlády. Máte vysoký rating, dostanete třeba posilku zdarma, výhodnější půjčku, nebo budete čekat kratší dobu v nemocnici. Máte nízký rating, možná neodletíte, nebudete si moc koupit byt, nedostanete půjčku, váš syn nebo dcera nebudou moc studovat na soukromé škole, nepustí vás do některých podniků, a nebo, a teď se podržte, vám zpomalí internet. Ano, čínská vláda je v podstatě jako taková průměrná česká máma. Petříčku, jestli toho okamžitě nenecháš, tak ti vypnu Wi-Fi. No. A víš co, nebudeš moc odcestovat letadlem, nedostaneš půjčku, nebudeš moc jezdit vlakem a tvoje dítě, můj vnuk, nebude moc studovat soukromou školu kvůli tobě, Petříčku. Nižší zánku, Petříčku. To nás myslí dobře. Jak vám ale vláda bude kredit udělovat, jak pozná, co a kdy děláte? Čína má už v tuhletu chvíli přes 200 milionů CCTV kamer a do roku 2020 chce mít 450 milionů. Většina procesů tak bude automatizovaná. Kamery umí rozpoznat obličeje nebo SPZky. Ne ve všech městech, ale takhle moderní technologie mají. Takže někde testují hezky po staru. Joe Aini is retired. But when her town was brought into a new government program, her services were required. She gets paid about 50 bucks a month to watch and record the lives of her 3,000 neighbors as one of six so-called information collectors. Ano, kamery a hypermoderní rozpoznávací technologie tady spolehlivě nahrazuje babka práskačka s notískem. Její tempo je vražedné, její notes nesplouvavý a obličej rozpozná lépe než nejnovější iPhone. Babka práskačka. Babka práskačka a její prásknotes. V podstatě takový ekvivalent sojky z Krakonoše. Tak on mi Trautenberg suší louku. Schválně se koukejte na výraz té paní v kabince. Jakoby paní v kabince křičela: Vypadni! Babka práskačka je velmi populární. Princip je každopádně stejný. Pokud uděláte dobrý skutek a paní vás vidí, napíše si vás do notesu a vy potom dostanete plusové body. A možná i něco navíc. Takže
Ano, přátelé, takže až zase přinesete kamarádovi nebo kamarádce peněženku, kterou zase nechali v té šatně, nezapomeňte vyžadovat hedvábný prapor. Tomáši, děkuju, je hezký slovo, ale kde je můj hedvábný prapor? On top of that, he got this didn't pocket the money he found trophy. A kde je moje křišťálová trofej, Tomáši? Zajímavé je i to, jak veřejně vláda lidi chválí nebo trestá. Koukněte se například na tohle. Cameras record them going through intersections, zero in on their face and then publicly shame them on nearby video screens. Veřejně ukázat lidi, kteří chodí na červenou na zastávce. Představte si, že by to někdo udělal tady. Za prvé by to teda všem bylo úplně jedno a za druhý by to určitě někdo zneužil. Nevím, třeba politici by chodili neustále na červenou s tímhletím výrazem a měli by inzerentní plochu na zastávce zdarma. Jak geniální, jak české. Pokud jsem se něco naučil na svých cestách po Ázii, tak je to to, že lidi tam jako neuvěřitelně důležitou vnímají čest. Takže pokud je nějaký jejich negativní skutek takhle veřejně ukázaný, oni se propadají do hluboké hanby, okolí se k ním podle toho chová, takže v podstatě úplný opak našeho systému. Jsem rád, že žiji v době, kdy byl zrušen trest smrti, protože kdybych žil v době Milady Horákové, s velkou pravděpodobností bych asi dopadl stejně. Fuj! Strašný tohle. Ale zpátky k prásknotesům. Ty totiž nakonec skončí u týhletý paní, která to hezky všechno naťuká do digitální databáze. A běda, jestli tam najde něco negativního. To potom dopadnete jako tenhle ten pán.你必须意味着你将来坐飞机呀。我就得买这个头等舱，结果是说你信用度不够，不能买头等舱。我回来没办法，不能还是没有座位，回来坐这个大巴。高铁不是三个小时，四个小时就到了，大巴车得10个多小时。Ano, jakmile se dostanete pod 1000 bodů, je z vás v podstatě podřadný občan. Ale ještě mnohem větší bizár je to, jak ztracený body získat zpátky. To raise his score, John gets in line at a local community office to donate money the government says will go to charity. Jo, vy si je můžete v podstatě koupit. Připomíná mě to středověk a církev, když jste udělali hřích, někoho jste zamordovali, mohli jste si u církve koupit odpustek a Bůh vám odpustil. No a hádejte, jak největší kritik tohoto systému dopadl. Přivázali ho k neotesanému kůlu a zaživa upálili. Svině. I když z minulého videa o odpadu víme, že Jan Hus nedal nikomu nic zadarmo. Smrt na kacířské hranici! Aha. Tehdy církev Jana Husa upálila. Co se děje s kritiky v Číně? Ti měli problémy už dávno před nějakým sociálním kreditovým systémem. Už dávno jsou v Číně blacklisty plný novinářů, disidentů a kritiků, kteří třeba nemůžou cestovat nebo končí za mřížema. Nearly 15 million people have already been prevented from traveling. Journalist Leo Hu is one of them. He recently tried to book a flight, but was told he couldn't because he was on the list of untrustworthy people. I can't buy property. My child can't go to private school, he says. You feel like you're being controlled by the list all the time. Jako takhle. Je to smutný, ale asi ne úplně překvapivý. Jseš novinář v Číně. Novinář v Číně. Přestěhuj se do České republiky. Jediný, co se ti stane tady, je to, že na tebe bude nějaký pochybný kmet mířit a trapou zbraně s rukojetí z becherovky. Jo, já jsem zapomněl na to, že on vlastně nemůže cestovat. Hello, darkness, my old friend. Takže zatímco v demokracii si můžete říkat, co chcete, pokud je to v mezích zákona, fašismus i komunismus se vás vždycky budou snažit umlčet, pokud je budete kritizovat. Budou z vás mít strach. A důkaz toho, že Čína strach má, je třeba tohleto komický opatření. Cracking down on Winnie the Pooh memes. So let's show some of these pictures of the president and Barack Obama. And look, there's a little bit of a similarity there. Go on to the next one, again, you can sort of see what they're going for. And then the third one, yeah, that's pretty much it. That is pretty much it. Medvídek Pů je nevypočítatelný živel a nepřítel našeho národa. Navíc teda trochu vypadá jako náš prezident. A taky krade med a má přátelé, kteří jsou v neustálé depresi. Zbavit se toho medvěda, ten kazí celý plán. Rating ale pro Číňany není nic novýho. Například jejich největší e-shop Alibaba už ho má dávno. Alibaba je pro ně v podstatě
podstatě něco jako pro nás, Alza. Jenom bez toho zeleného psychopata. 100 tabletů týdně! To je uklidňující, ještě jednou prosím. Já se úplně dojímám, to je nádhera. Každopádně Alibaba má svoji vlastní platební metodu, Alipay. V podstatě něco jako Apple Pay, Číňani díky tomu můžou platit skrz mobil. A právě tenhle Alipay má vlastní kreditový systém. Co si o něm myslí samotní Číňani, se vydala zjišťovat youtuberka Sherry z kanálu Asian Boss. Jsi slyšel, že v Alibabě je jedna čímá信用吗? 有的呀，我也有在用它。 听说过的。那你觉得对你个人来说会有？ 那好，肯定就是因为我觉得我信用还可以啊， 所以可能。 Je to tak, mnoho Číňanů má tenhle systém rádo a dokonce chtějí i ten vládní. 对于被要求参与这样一个系统，就强制性的说，你觉得怎么样？你愿意参与吗？我愿意啊。 Pojďme se nad tímhletím trochu zamyslet, protože si myslím, že je to názor většinové společnosti. Mně se to netýká, já mám dobrý hodnocení, mně to nevadí, mně se to nedotkne, takže je mi to jedno. O to ale vůbec nejde. Jde o to, kdo nastavuje pravidla. Vemte si, že kdyby svůj kreditový systém tehdy vyvíjel Hitler, nejvíc bodů by měli nacisti a SSáci. Znamenalo by to snad, že jsou dobrý lidé? Skvělá práce, Fritzi, za dnešek si zadržel 20 židů. Tady máš odvádní prapor, tady máš cenu žít do držák měsíce a hodíme tě na naši nacina. A dokud vám bude stoupat hodnocení za to, že vládu a systém chválíte, a padat hodnocení, když ji kritizujete a jste na opačné straně, pak je to neuvěřitelně ďábelský nástroj. Chovat se dobře v totalitním režimu znamená ohýbat záda, klanit se vůdci, neklást odpor. Naopak chovat se špatně znamená protestovat. Protestovat proti zavírání lidí za názor. Občanská neposlušnost v totalitě je ctnost a dějiny to většinou zpětně uznávají. Proto si dneska připomínáme Miladu Horákovou, Jana Husa, lidi, kteří byli připraveni za svůj názor zemřít, i když tehdy většinová společnost i ten systém je viděli jako nepřátelé. Dobře, ne každý v Číně vidí tenhle ten systém jako pozitivní věc. 其实我感觉支付宝的芝麻信用就是借助支付宝的强大的覆盖。 Něco mi říká, že tenhle ten pán nebude mít úplně nejlepší hodnocení, každopádně má něco jiného. Pravdu. 但有没有可能到时候你的信用分数会被某些个人啊或者机构滥用？就是你有没有这样的顾虑？如果天真到认为这样些数据不可能被滥用的话，那么这个是。 Konečně to někdo řekl. Ano, asi všichni už víme, že naše informace a soukromí jsou pro sociální sítě zboží. Ale je obrovský rozdíl, jestli naše chování slouží k tomu, že nám zobrazejí relevantní reklamu, nebo k tomu, že veškeré informace odešlou tyhle ty platformy vládě, která nás zhodnotí a kastuje nás na nadřazený a podřadný občany. To je šílenost. Ano, chování nás všech na internetu je monitorovaný. V Americe, v Evropě, v Rusku, v Číně, všude, ale Čína tohle to povýšila na úplně jiný level. 政府也会做一些更多的措施来保障我们的信息安全。Aha, jo, tak slečna je buď Evropanka, nebo je totálně naivní. Protože když se kouknete na to, co dělá Evropská unie, skutečně se snaží chránit data nás uživatelů proti velkým korporátům jako Facebook a Google. A Evropskou unii za to pochválil třeba Tim Cook, za to, co dělala s GDPR. We appreciate it very much, Tim Apple. Na druhé straně samozřejmě jsou věci jako článek 13, ale o tom až v příštím videu. Takže, shrnu to podtrženo, co si odnést z tohohle toho videa. Babka Praskače a její Praskotec. Za prvé, sociální systém vynucuje dobrý chování tlakem a strachem. U nás v Evropě stačí k dobrýmu chování základy etikety nebo výchova od rodičů. To nás myslí dobře. Za druhý, Čína už dneska kontroluje všechny aplikace i platformy na jejím území. A ty, který nemohla kontrolovat, prostě zrušila. Například Google si v Číně nezapnete. Když k tomu ještě přidáte Alipay systém, babky práskačky s notýskama, CCTV kamery a navrch kreditový systém od vlády, má čínská vláda prakticky úplnou kontrolu nad svými občany. To je geniální. Za třetí, Čína je odstrašující případ hypermoderní totality. Využívá například všech neřestí, který máme my lidi při používání sociálních sítí. Například, že dneska některý lidi soudí ostatní podle toho, kolik mají followerů. V Číně se budou lidi navzájem soudit podle toho, kolik budou mít bodů. No! A za čtvrtý, systém donutí lidi k ještě větší přetvářce a ještě větším oddělení toho předstíraného já od toho reálního já. Kam se hrabe Instagram? Dobré hodnocení za cenu pohnutých zad. Přátelé, myslím si, že bude velmi zajímavý sledovat, co se v Číně další roky bude dít. Já vám moc děkuju za slednutí videa, všechny zdroje i videa máte v popisku a napište, co si o tomhle tématu myslíte vy. Já si myslím, že je to prostě šíleně děsivý. Takže se mějte krásně a vidíme se příští týden u dalšího videa. Ahoj!
všechno.